jenom velice stručně poznámku. Já jsem o tom hovořil, ale možná jenom, abych to podtrhnul. Na rozdíl od té staré dohody z roku 1959, ta nová vychází z toho, že každý stát poskytuje svůj důchod. To znamená, vezmeme-li v úvahu i to, že tu dobu zápočtu toho, že se ta doba získaná do konce roku 2008 hodnotí pouze jedním státem, tak pokud osoba po roce 2008 získala alespoň 1 rok pojištění, to znamená byla zaměstnána v roce 2009 v tom jiném státě, je jasné, že od tohoto okamžiku ta osoba bude mít nárok na 2 důchody. Každý stát si posuzuje ten důchod podle svých předpisů, samozřejmě s přihlédnutím smlouvy. To, že někdo získá důchod v jednom státě a má nějaké doby pojištění potom ve druhém státě, tak za ty získá taky důchod. Ten důchod není závislý na tom důchodu v tom jiném státě. To, že je rozdílná věková hranice, to nemůže znamenat, že by člověk musel čekat. Každý stát posuzuje nárok na důchod, na svůj důchod podle svých předpisů a vůbec nezajímá, není důležité, jaká je věková hranice v tom druhém státě, jestli tam ten člověk už získal nárok na důchod nebo není. To je strašně důležité. Ono by to bylo nelogické, aby všichni, představme si, že by byla smlouva mezi 2 státy, v jednom státě, jako jsou některé severské státy, nárok na důchod v 70 letech a pak jsou tady jiné státy, kde je nárok na důchod v 55 letech. Bylo by nesmysl, kdyby tyto 2 státy sjednaly smlouvu a ten člověk musel čekat, přestože by splnil nárok na důchod v těch 55 letech v tom státě, musel čekat, až získá nárok i na druhý důchod. Ne, smlouva to jasně rozděluje, každý stát si to posuzuje podle svých předpisů. To, co říkal kolega doktor Polobiš, že se může rozhodnout, to je důležité například pro českou stranu. V České republice například, pokud osoba pracuje i po vzniku nároku na důchod, tak se jí může zvyšovat ten důchod. Čili nemusí, tak osoba, pokud tady pracuje, tak o něj požádat nemusí. A zvyšuje si vlastně nárok. Tam je, při tom výpočtu je to, ty roky po vzniku nároku na důchod jsou výhodně hodnocení. Ale pokud pracuje tady v České republice, tak já osobně nevidím důvod, proč bych si nepožádal o důchod, pokud jsem splnil podmínky v některém jiném státě a moje práce nemá vliv na zvýšení toho důchodu v tom druhém státě, nevím, proč bych si o ní nepožádal. A tady si o ní požádám, až prostě splním tady podmínky. Čili, co je důležité uvědomit si, ta smlouva to rozděluje. Každý stát si posuzuje samostatně bez ohledu na to, jaké jsou předpisy toho druhého státu. No? Rozumím. Ale promiňte, poslední dotaz. V Ruské federaci ten důchodový doba pojištění je pro mužského 25 let. A například, jestli by měl tam 24 roky a tady pokračoval, to znamená, ruská strana v té situaci má právo říct, ne, vy jste nesplnili podmínky, ten věk se vám naprosto, jakoby to, co jste pracoval v České republice, my uznat nemůžeme. Ano, ale pokud by měl v Ruské federaci 24 roku, a protože, aspoň jak víme, podmínka je 25 let, tak musí získat alespoň 1 rok pojištění v České republice. A tento rok pojištění Ruská federace, Ruský penzijní fond započte a přizná dílčí důchod, podobně jako to děláme my, to znamená v určitém poměru. V podstatě, když to zjednoduším ten výpočet, přizná mu z toho plného důchodu, který by mu náležel za 25 let, mu přizná 24 25. Jo? Махов. Я только, дорогие друзья и коллеги, и для русских вопросов будет, кто не говорит по-чешски, будет возможность потом все переведем и с русского, и на русский, и на чешский, туда и обратно. То есть я смотрю, что кто-то уходит, если вы боитесь, что будет языковой барьер, не бойтесь, все переведем. Если кому-то что-то, извините, нужно сразу переводить, говорите, кто что не понимает, какие ответы, если сейчас уже в форме дискуссии. Если могу, вам пару кратких додаток. Так? Я вам згруба 20 лет в Руску відпрацьованих, а
nieco mało przez 20 lat wtedy w Czeskiej Republice. Pan doktor Bauer wie, ja sam u niej był dwukrotnie na konsultacjach, że właśnie gwoli temu вот protagowanie z tym zakonem, ja просто już mam 2 roki, miałbym mieć jako duch, вот они, teďka jsem teprve, jak ten zakon jako вступил в сплатность, tak ja jsem teprve teď dal žádost. A ty dotazy právě jako вот при том мне se не zdá ten, jako не разделует ten оптимизmus, který tady občas zní. A proto mám takový dotaz. Za prvé, вот я mám tady v České republice, jako pracuju od roku 93, trvalý pobyt od roku 94 a občanství mám od roku 2002. Přesto, když mě na České správě jako nakladně požádali, abych я им дал некий папір, підтверджуючи, що я сам не мав тривале быдлище, як в Руску, в тій добі, на рок 2008, а мав тоді. А ж кажу, що ви по мені хочете? От я мав папір, що я мав обчанстві від року, там, от Брізна, року 2002. Ні, то не стачі, ви мусите дати нам, що ви там не жив в Руску. Будіж. А ж кажу, ну я сам мав тривалий побут, от я мав быдлище. Про мне заместнователь каждый месяц одваді там соціальні поїштення, що ще, а хто мені ті справи дав. Вот так фурт, як ото зустало просто висеть во воздуху, на щастя, викопав сам дома два папіри, які скутечні такому підтвердженням СОУ. Можуть бути поважувані за такого підтвердження, так? Але, жикам, вůbec не умím si představit, že by to dávalo velvyslanectví. Já jsem nikdy nebyl na velvyslanectví, tady na konzulatu, jako přihlášen k pobytu a podobně. Tak, říkám, prostě absolutně nechápu, co chcete, jaké ще дальше будете požadovat zprávy české a podobně. Protože říkám, u mě to je to průhledný, jako prostě nic jiného. Prostě říkám, od roku 1993 я tady žiju a pracuji v republice, a mám na to prostě věškery, prostě, že platím daně a tady po mně chtějí ještě nějaké zprávy. Это první věc. No to je první dotaz, вот prostě odkud a jaký potvrzení a kdo to bude dávat. Podle mě, nebo jako, že cizinská policie dá mě potvrzení, že já měl trvalý pobyt. Ano, pokud dovolíte, já vám na to odpovím krátce. Vy, pokud jste tady v roce 1991, pokud jsem to dobře pochopil, ano, a měl jste tady povolen trvalý pobyt, tak vám ho povolovala asi cizinecká policie České republiky, respektive tehdy ještě Československé republiky. Tak cizinecká policie by vám měla vydat potvrzení o tom, že jste měl k tomuto datu trvalý pobyt v České, respektive v Československé republice. Já už mám občanství od roku 2002, tak jako nechápu prostě. A další věc. Určitě, ale tady jde o to, že stávají se případy, že občané, zda už čeští nebo ruští, především ruští, mají 2 takzvané trvalé pobyty. Jeden trvalý pobyt v České republice a to, že mají trvalý pobyt v České republice, neoznámí ruským orgánům. Takže ruské orgány je považují za trvalé bydlící v Ruské federaci a my je považujeme za trvalé bydlící v České republice. Z tohoto důvodu je potřeba, aby k tomu 31.12.2008 bylo jasné, jaké je ta občanství a kde ten občan měl trvalý pobyt k tomuto datu. Víte, já nemluvím teď до конца o sobě, protože tak nebo jinak já z toho vykroutím, protože já jsem i z občanství vycházel tady na konzulatu, jako, no, na velvyslanectví, tak, ale prostě říkám, вы выжадуете на то nějaké potvrzení, jakoby schválně takové, které prostě, no, jako, nemají vůbec smysl, neexistují. Это за prvé. A druhý dotaz, podobný bude. Вот в rámci старой Слови таки там платило, že давали jako žádost na penzijní form v Rusku, a тут подтверждение чекали лето.
А где что подтверждение не пришло, так была, конец концу, в чеській справі соціального забезпечення спрацована технологія, що вони просто припочитували то, ані ж би дочекали ніякої відповіді з руска. Ви мати урчите за руку, що тетька не буде то теж. Що тетька се то не протахне за все на 2-3 роки, а так далі. Podívejte, já teď jsem nepochopil, co myslíte tím prošetřováním, ale samozřejmě to řízení s penzijním fondem ruským jako s jinými cizozemskými nositeli pojištění nějakou dobu trvá, takže trvá to většinou díl než vnitrostátní řízení. Jestli dovolíte, já bych ještě odpověděl kousek k vašemu dotazu, ale možná by bylo dobrý potom dát i slovo ostatním. Pokud je o ten váš dotaz, jestli jsem rozuměl, máte přes 20 let v České republice, přes 20 let v Ruské federaci, můžeme vás ujistit, že sečtení těch dob splňujete podmínky pro nárok na důchod. I v Ruské federaci, čili důchod dostanete. Otázka je, kdo započte doby získané do 31.12.2008. Máte doklad o tom, že k tomuto datu jste měl trvalý pobyt v České republice a jediné, co vám chybí, jestli tomu rozumím, rozvázání se z trvalého pobytu nebo z bydliště v Ruské federaci. Je to tak? Naštěstí nechybí. Naštěstí jsem vykopal nějaký papír. Takže jestliže to máte, tak ty doby získané v Ruské federaci budou zhodnoceny v českém důchodu. Jestli jsem ještě dobře rozuměl, vy máte české občanství, které jste získal ještě před tím rokem 2008 podle dohody, která byla sjednaná jako prováděcí dokument, se bydliště považuje u osob, které mají občanství, respektive osoby, které mají občanství jednoho státu, tak se považují za to, že bydlí na území tohoto státu, pokud se neprokáže opak. Takže toto bylo dohodnuté. Čili zkrátím tu odpověď na ten váš dotaz. Doby do roku 2008 se vám započtou jako české doby a za celou dobu dostanete český důchod. Můžu poprosit, pan se ptá v ruštině v rámci šetření času. Ještě jednou se vás ptá a prosí o potvrzení. Zda v případě, že nemá v České republice odpracovaný ani jeden rok, přitom má nárok na důchod v Rusku, má trvalý pobyt v České republice, zda může přes Českou správu sociálního zajištění požádat o ruský důchod, aniž by vycestoval do Ruska. Poprosím o potvrzení tohoto. Určitě, nechci to zdržovat, potvrzuju to. To je prostě věc, která v mezinárodních stycích platí. Je to věcí institucí správ sociálního zabezpečení si všechno vykomunikovat a ne hodit toho člověka, aby se obracel i na stát, kde celý život třeba pracoval, ale pokud tam nebydlí, tak je to složitý. Čili je to ve smlouvě udělané tak, že se obrací na tu správu sociálního zabezpečení. Rozumím tomu, že pán má trvalý bydliště tady si požádá na té okresní správě sociálního zabezpečení i o ruský důchod pomocí toho formuláře, který там был введен 202/3. Извините, я по-русски для всех присутствующих. Господин в рамках экономии времени спрашивал. Те, у кого есть ПМЖ здесь, но ни год не работал, ни одного года не работал в Чешской Республике, но есть право на пенсию в Российской Федерации, может подать документы на русскую пенсию, не выезжая из Чехии. То есть все сделать за вас помогут сотрудники социальной государственной службы. Хочу сказать насчет того, что сейчас уже начинают поступать запросы на справки, которые бы подтверждали, что на 31.12.2008 человек наш, российский гражданин, уже чешский гражданин, не проживал на территории Российской Федерации. Мы такие запросы сделать можем и можем дать заключение об этом, для того, чтобы вы эти справки предоставили для оформления пенсий в чешские органы социального обеспечения. Значит, это будет делаться, наша справка, либо на основании отметки, имеющейся в вашем российском паспорте при их наличии. То есть это будет делаться быстро, скажу сразу. Если у вас такой документ отсутствует, то мы будем делать запрос в Федеральную миграционную службу того субъекта Российской Федерации, где вы проживали в последнее время.
Если они нам это подтверждают, мы выдаем такую справку, никаких проблем. Такой механизм существует и используется для подтверждения гражданства Российской Федерации у людей, которые не имеют документы или документы просрочили. Просто вот это, с этим не переживайте, это мы сделаем. Если вдруг гражданский паспорт закончил свое действие несколько лет назад, принесите, все-таки мы должны видеть документы. Хорошо? Если у вас там стоит отметка и вы новый не получали, ну, сделаем, что выписано, снято с регистрационного учета по месту жительства с такого-то, такого-то. Хорошо? Вопрос. Jenom jednu poznámku, to navazuje na to moje předchozí vystoupení. Samozřejmě musíme se vyhnout té situaci, že by člověk byl považován za osobu, která má trvalý pobyt na území obou států. Čili to byl důvod, proč vedle potvrzení například o povolení k trvalému pobytu na území České republiky se vyžaduje i nějaký doklad o tom, že člověk ukončil trvalý pobyt v Ruské federaci. Já děkuji tady samozřejmě na tomto místě za tu pomoc, protože to je velice důležité i z hlediska nároků i pro vás. Jenom jedinou poznámku k tomu, pokud bychom ty doklady neměli, tak můžeme jako pokud jde o českou stranu, ještě víc z toho občanství, protože, jak jsem říkal, je dohodnuto to, že pokud má osoba občanství jednoho státu, tak se považuje, že má trvalý pobyt, respektive, že měla trvalý pobyt k tomu 31.12.2008 na území toho státu, aniž by musela dokládat, pokud má samozřejmě doklad o tom, že tam měla trvalý pobyt, aniž by musela dokládat vyvázání se z trvalého pobytu v tom původním státě. Čili to je jenom ta poznámka na doplnění toho předchozího i toho posledního dotazu. Вопрос. Я 25 лет служил в армии, в вооруженных силах России и Советского Союза. Имею пенсию и 15 лет здесь. Так вот, как считается? Вы будете считать это или нет? Takhle, když se podíváme na starou dohodu z toho roku 1959, tam mám dojem, že se nevztahovala na vojáky z povolání a tak dále. Nicméně, z pohledu české strany, pro nás je zásadní, my těch 15 let zhodnotíme. A to smlouva nedělá rozdíly mezi dobou pojištění vojáků z povolání, policie a tak dále, prostě vztahuje se na občany jako takové. Čili těch 15 let bez pochyby bude zhodnoceno. Otázka je, do jaké míry nám ruská strana bude moci potvrdit doby pojištění získané v Ruské federaci. Pokud nám je potvrdí, tak je nám úplně jedno, v jakém ruském systému byla ta doba získaná. My tuto dobu vezmeme pouze pro účely sečtení těch dob, tak aby mohl být splněn nárok na český důchod, což je dneska těch 30 a něco let. A potom samozřejmě přiznáme ten svůj díl za ty české doby pojištění. Этот период вам будет засчитан, если российская сторона подтвердит, что этот период в России засчитывается как срок для расчета пенсии. Вот можно еще? Так, променьте, я шпатна на частине, но попробую. Я приехала в Чехию по контракту працевать. А в 2008 року достала тривалий побит. Это в Серпін. В Заржі я подала жадность на пенсию. Але в 2009 порушено был договор с Россией, и мне дали в пенсию 3700 крон. Я не знаю, за какие роки, что это я получила. Имею право я на пенсию в России. Там я працювала 38 лет, а тогда я працювала 7. Так мне за 7 лет дали эту пенсию, мне бы это пособие. Пані достала
velice stručně, ten důchod je malý, ale jestli jste ten důchod, jestli jste splnila podmínky pro nárok na důchod v roce 2008, takže to platila ještě ta stará dohoda z roku 1959. A v tom českém důchodu by měla být zhodnocena veškerá doba, jak v České republice, tak v Ruské federaci. Předpokládám, že v tom roce 2008 se tady měla trvalý pobyt. Čili v tom českém důchodu musela být zhodnocena veškerá doba pojištění. Přiznám se, že ten důchod je malý, nevím, z jakých je to důvodů. Někdy se stane, že člověk má nějaké mezery v těch dobách pojištění a potom to může hrát velkou roli pro výpočet toho důchodu. Nedovedu tohleto posoudit, ale pokud je o dotaz, bude ten dotaz, je nová smlouva. Pokud ve starém důchodu nejsou zhodnoceny veškeré doby pojištění, požádat si znovu o přiznání důchodu podle smlouvy. Tam by se samozřejmě ty doby dopočetly a udělal se zcela nový výpočet. Čili tou žádostí samozřejmě nic neskazíte. A jestli v tom starém důchodu nejsou spočítány všechny doby pojištění, tak je jasný, že ten důchod, nárok na důchod a ta výše bude posuzována podle té nové smlouvy. В 2008 году, когда госпожа подавала на пенсию, значит, ей, если уже признали вам пенсию 3700, значит, уже право было. Если рассчитывали и какие-то годы не были засчитаны, у вас сейчас есть право подать в соответствии с новым законом, чтобы рассмотрели, были ли какие-то годы работы в России в этот стаж учтены и размер пенсии был рассчитан. Это уже индивидуально, тогда это общее просто сейчас для всех. То есть вы можете подать, ничего этим не испортите, то есть вы можете подать заявление в социальное обеспечение, в управление, чтобы вам рассмотрели и подтвердили, были ли засчитаны годы работы в России на момент рассмотрения в 2008 году. Если были, значит, все правильно рассчитано. Если нет, вам могут добавить и пересмотреть. Jestli má paní právo na ruský důchod? Já se obávám, že ne, protože kdybyste uplatnila nárok na ruský důchod, tak ruský penzijní fond by se nejdřív podíval, kde jste měla k tomu 31.12.2008 trvalý pobyt. A pokud jste ho měla v České republice, tak by penzijní fond řekl, nech vám ty doby započte Česká republika, což si myslím je po právu. Tak to stanoví smlouva. Ty doby započte do конца roku 2008 стат трвалého pobytu. Исходной точкой является срок 31 декабря 2008 года. У кого на тот момент было ПМЖ в какой стране, та страна и будет рассчитывать основную пенсию. То есть если у вас уже был ПМЖ в Чехии, то Россия откажется вам выдавать пенсию, потому что международный нынешний договор... Že k dnešnímu dní může pobírat jenom jeden důchod, paní. K dnešnímu dní je jenom jeden důchod, prakticky až do konce příštího roku vlastně jenom jeden důchod, protože respektive ne, pokud osoba z doby pojištění do roku 2008 se hodnotí pro důchod jenom v jednom státě, kromě výjimek, o těch nebudu mluvit. Teprve roky pojištění po roce 2008 se hodnotí podle toho, kde je člověk získal. Čili, jestliže dneska si člověk požádá o důchod, tak může ode dneška dostávat důchod od obou států za předpokladu, že po roce 2008 získal aspoň jeden rok pojištění v tom jiném státě, než v tom státě, který hodnotí ty doby do 31.12.2008. Ale jestli tomu rozumím, paní, v případě dob získaných do konce roku 2008, to jsou doby, podle mého názoru, jak říkáte, považované za doby české, protože jinak by vám za ní nemohl být přiznán český důchod. A jestliže i po roce 2008 pracujete v České republice, tak to budou zase jenom české doby. Čili ta smlouva bude mít význam pro vás v tom, že ten dosavadní důchod se vám přepočte podle té vlastně nové smlouvy, která zachová to zhodnocení těch předchozích dob českou stranou. Nicméně k tomu důchodu, který pobíráte, vám může přičíst určité zvýšení, které se přiznává u nás těm pracujícím důchodcům za každý 2 roky pojištění dostanou
o trošku vyšší částku. Учитывая то, что, опять-таки, исходной точкой для рассмотрения на сегодняшний день является 31 декабря 2008 года, учитывая то, что у госпожи уже есть рассчитанная пенсия в 2008 году чешским социальным управлением, то, значит, на тот момент она была рассчитана, исходя из срока, который стаж рассчитывался тогда, учитывая то, что вы сейчас все еще работаете, и с 2008 года работаете только на территории Чехии, то вам эта пенсия сейчас может быть пересмотрена с учетом коэффициента, потому что работающий пенсионер каждый год ему повышается пенсия. Но вы можете подать сейчас заявление о пересмотре и дополнении, были ли вам на тот момент, в 2008 году, рассчитаны годы стажа в Российской Федерации. Если они были рассчитаны правильно, значит, все остается как есть. Если какие-то годы были не зачтены, значит, вам повысят эту пенсию. Вы можете потом, да, с индивидуальным вопросом в конце подойти. Добрый вечер. Добрый вечер. А если, я хотел бы дополнить, пока мы не отклонились. А если были зачтено время, то есть вот то, что называется выслуга лет, то есть время поищения было зачтено, а выделки за время поищения в России не были учтены. И таким образом получилось, что пенсия не достигла даже минимального того, которое есть в Чехии. То есть не были зачтены выделки в России. Jestli se zhodnocuje při výpočtu důchodu plat, protože pan říká, že byly zhodnoceny doby odpracované, doby pojištění, nicméně nebyl zřetel nebo ohled na jeho plat do roku 2008. Takhle, zase se musíme odpoutat od té staré smlouvy, která z toho roku 1959 a podívat se na tu novou smlouvu. Ta nová smlouva vychází z toho, že se berou v úvahu při tom výpočtu toho důchodu pouze výdělky získané v tom státě. To znamená, česká strana při přiznávání důchodu vezme sice v úvahu i dobu pojištění získanou například v Ruské federaci, ale důchod sám bude vypočítán pouze z výdělků získaných v České republice. Žádný přepočet, žádný fiktivní výdělky a tak dále. Skutečný výdělek v České republice, z toho se bude vycházet při výpočtu českého důchodu. Samozřejmě je to trošku složitější, protože průměrný výdělek, když vemu český zákon, se průměrný výdělek, z kterého se vypočítává důchod, se rozprostírá za určitou dobu. V budoucnosti to bude 30 let, za 30 let. A jestliže člověk má jenom krátkou dobu pojištění, například jenom 1 rok v České republice, tak kdyby se tohleto zprůměrovalo do 30 let, tak ten výdělek by byl malý. Čili u nás je systém, a je to napsané ve smlouvě, že se sice vyjde z výdělků pouze v České republice z toho 1 roku, ale ten se rozprostře na to celé období, jako kdyby i v té době, kdy člověk byl zaměstnán v Ruské federaci, jako kdyby byl zaměstnán v České republice a měl ty výdělky, které měl v České republice. Za ten 1 rok. A ty se samozřejmě z hlediska minulosti, indexu a tak dále. Ale nepřepočítávají se výdělky, nedělá se žádný fiktivní výdělek, žádný průměr. Vychází se ze skutečných výdělků, tak jako u českých občanů, kteří žádají o český důchod, jenom s tím rozdílem, že ten výdělek získaný v České republice se použije i na ty doby pojištění získané například v Ruské federaci. Нам нужно вернуться, во-первых, к нынешнему актуальному тексту договора, и из него достаточно сложно рассчитывается, то есть там рассчитывается пропорционально, то есть однозначно совершенно учитываются годы стажа в Российской Федерации, но с учетом зарплаты, которую вы получали в Чешской Республике, даже если вы работали 1 год. Поэтому этот год разделяется или распределяется на 30 лет, естественно, зарплата получается маленькая, но расчет чешской части пенсии все равно происходит по чешским правилам, так как вы были чешскими гражданами. Поэтому, соответственно, вот эта вот доля, приходящаяся на 1 год стажа в Российской Федерации, естественно, сильно снижается. Но таким образом получается, что можно отработать 50 лет, но базу иметь с 1,5 лет чешских,
выделок. И получается пенсия... Нет, основы принципа, еще раз, это все проговаривались на чешском, я очень коротко повторю. Основа расчета на сегодняшний день представляется таким образом. Чешская сторона берет во внимание, принимает во внимание все годы, отработанные в России, плюс годы, отработанные в Чехии, рассчитывает из стажа свою часть, и, соответственно, чешская сторона выплачивает долю, ту, которая приходится на полученную в Чешской Республике, и российская сторона за стаж, отработанный в России. То есть вы имеете право получать условно 2 пенсии, но чешская сторона рассчитывает только ту долю, которая бы приходилась на стаж, отработанный в Чешской Республике. В праве социального обеспечения объяснили, что мы российскую долю получать в этом случае не можем. Почему?